Ahoj, v listopadu budou našimi hosty pánové Bobovsky a Mikoška ze skupiny Premiér, dále Devil a David Pavlík z Dizenter. Pozvání přijali ještě Ivan Hlas a tady showman Dr. Petr Pečen. Nové klipy nám poslali Sex Deviants, Self Defense, Premiér, Dizenter, Dr. PP a Ivan Hlas. Z minule postoupili Dilated, Hlahol, Traktor a Daniel Landa. Soutěž je opět plná parádních rockerských dárků. Premiéry nového dílu můžete vidět na televizi Harmonie v neděli 2. listopadu od 8 večer. Na V1 ten samý den, ale od 10 večer. A dámy a pánové, na Fine Rock TV ve středu 5. listopadu od 9 večer. Vše důležité o nás najdete od 1. listopadu na rockparada.cz. Těšíme se na vás. Já. Yeah. Jo. Yeah.